Takže ahoj, nazdar, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry The Forest u dílu číslo 20. Předem chci poděkovat za veškerou podporu, kterou jste dali v předchozích dílech. Velice si to vážím, je to velice příjemný pocit. A každopádně byly tam nějaký ohlasy, že hledat mapu, někdo tam psal mapu, nevím, kterou jako jsi měl na mysli, jestli myslíš tuto, kterou mám, tak tu jsme našli ve čtvrtém díle. Byla tam u nás doma a je tam v té jeskyni kanibalský, jak jsme chodili pro flašky. Jinak já jsem to hrál úplně na stejném místě, jako jsem to uložil, ačkoliv jsem teď dlouho nehrál Foresta, ale vůbec jsem se neposunul, tady v posledním 19. jsme skončili tím, že jsme si to tady postavili, takže já jdu spát, ať máme vidět hezky. A dneska teda určitě najdeme tu pistoli, jak jsem slíbil, protože to je náš dneska hlavní cíl, takže si vypneme tohle. Takže půjdeme na to pomaličku, ne pomaličku, ale rychle. Tak, nemám jídlo, nemám nic a já hlavně ani nemám čím bych je vykopal ty zbraně. To znamená, já si vyrobím nějaký ještě ty bomby. Jednu postavu vyrobím akorát už jenom jednu, ale teoreticky by nám to mělo stačit 4, 5, 6 a potřebujeme jich jenom 5. Takže to je OK, mám si asi katánu, jinak tenhle díl asi hodně budu stříhat, protože hodně budeme chodit, ale já mám nějaký ty rostlinky, takže z těch se najím. Čikory, něco dá borůvka. A ono to půjde, mediky mám, mixy mám, už si to moc nepamatuju, jak jsem teď dlouho nejel, ale máme všechno, akorát jo, tyhle šípy vlastně nemáme upgrade, což nechápu, jestli se to v nějakém updateu zase vymazalo či co, protože teď si pamatuju, ty jsem měl všechny, nebo aspoň převážně drtivou část jsem měl všechny už obalený, ale nevadí, obalíme si znovu, ale tím pádem nám dochází zase chlast, takže budeme mít co dělat. A ještě tady máme nějaký pár. Tak. To nám stačí pro začátek, takže jdeme na to. Takže máme tři. A hele, další, tak ty já s ním, když tady jsou, protože těch budu mít 10. Yes, teď se trošku najím, doplním si je tu. Tak, my máme 3, to znamená, že potřebujeme najít ještě 5 těch děr. A já vím zcela přesně, kde... Já vím zcela přesně, kde jsou. Dvě jsou u těch červených kontajnerů. Což je tamhle tím s... Říkám to dobře? Tady je člun, že jo, na té straně. Jo, už vidím. Stěžeň. OK. Takže to znamená, že další je tamhle tím směrem u těch kontajnerů. Takže já to zase malinko projedu. Maximálně, kdyby se přihlásili s nějaký ty místní šalamůni, tak bych se zase, tak to zase zapnu, takže já běžím k těm kontejnerům. Popošel jsem pár metrů, ale zapnu to, protože tamhle vidím, možná by mohla být sranda ještě. Tamhle jsem ho viděl vzadu. Pobíhat. Šprýmaře. A nic. Vzduch čistý, každopádně jsem u kontejneru. Určitě jeden je tamhle v tom moři, tak to tam začneme. OK. Vrhnu se do, ale tady jsou ty žraloci možná, ne? I albatros. Ty vole. Pírka. Máme pírka. Já nevím, jestli tam jsou žraloci, no a snad ne, kurdy. Plav jako nikdy. Já bych to střihnul, ale co když mě napadne žralok, to by mohlo být docela dobrodružný. Tak to tam nechám. Ne, to pse, plav. Ale to docela dálka, tady koukám, ale tak snad. Snad tady nejsou klucí, no. Když jo, tak je po mně, no. By to chtělo vor. By byl bezpečnější. Já bych zpomalil, ale bojím se, že... Se žraloku mám hrozný strach, jako když nic, tak žraloci to jako... To jo. Se to zdá jako blízko, ale je to daleko. Uf.
už jsem tam, už jsem to, už to, už to cítím, už, už je to, už, už, už. Nice. Tak, tady by měla být jedna. Nebo respektive v našem případě čtvrtá. Ona teda bude tamhle, ale ježiš, aby nebyla ještě tamhle. A tamhle se dá doplavat ke kontejnerů. Tak jo, OK. Pouknu to je tady. No, tu nic není, ale člověk nikdy neví. Update zase nějaký vyšel, Bůh ví, co tam zase přidali. Já bych mohl juknout, ježiš, tu já mám věcí. Já bych mohl kouknout do... No tak jako, už jsem dlouho nic nedělal. Jestli třeba tady není něco novýho, ale on už tam ani nebyl prostor něco přidávat, ale kouknu, kouknu. Asi nic, čeče. Jak jsme na tom? 100%. Pecka. Tak jo. Tady někde by měla být. Oh yeah. Mám. To znamená bombu. Položit. Utít. Přikrčit. Nice, nice. Tak to bychom měli čtvrtou část teda. A ještě hodinky na bombu, super. Tak, to je teda u těch kontejnerů tamhle. Na těchhle ostrůvkách. No, další je u toho rybníčku u těch kontejnerů, to je ta další vesnice. U kontejneru si nabagrujeme nějaký alkohol. Ten tam vždycky bývá na té zemi. Snad nás tady nesundá ten žralok, ale tady to, ten kousíček by snad jsme mohli bez úhony přeplavat. Oh yeah. Tak, tady si nabereme trošku. Tady snad by neměl být žádný problém. Tak, tady by měl být nějaký chlastíček, plus ty počítače a takový ty věci, možná i světlici, ano, chlast, ano, přesně, tenisák ne, bum, to je tohle, nevím, jsou mediky, tož to se určitě nestratí, třeba hlavně chlast, o víš, to jsou dary. To jsou dary. Paráda. Paráda. Tak ještě potřebujeme nějaký ty... A sakra. A jo, tyhle nejdou. Nějaký ty počítače ještě by to chtělo. Olala. Žádný křík a najednou zde? Pěknou jsem ji dostal. Ty vole. Vydrží ten skutečný. Jak jsem na tom? Z kosma? 4 armory. Víš co, já si vemu 3. Z tebe si nadělám. Z tebe si nadělám. Ty vole, já jsem fakt kokot. Ta byla lepší. Tak já si musím taky zase nějaký nadělat, já nemám vůbec zásoby, ale tady je alkoholu dost, takže tady něco vymyslíme. Tak, plus ještě, ale tohle nechci. Tohle vymyslíme. Tohle myslíme s hodinkama a s tímhle, tak máme další bombu, což je bomba. Tak, tady si ještě vezmeme tohle, tohle. Tak, počkáme, až nám dohoří smrt. Vezmeme si kosti, uděláme si brněničko. Krunýř mám, OK, mám všechno. Tak a další je tamhle v těch lesích u toho rybníčka, nebo respektive když půjdeme tady kolem té vesnice kanibalský, tamhle rovně budou ty 3 stříčky, tak tam
tam bude další. To hoř. Rise. Tak, vytvoříme další brnění. Můžeme vyrazit. Směle. Ještě teda, jo. Přesně tak, nějaký ty alkoholy. Oh yeah. Světlice určitě nepohodneme, další alkohol. A ještě jeden a praskám. Tamhle. Nice. Jdu na to. Tak, takže já to zkusím si tím lesem, je to u toho rybníka, jak je vchod do podzemí, jak jsme vypluli tenkrát v tom díle taky, nevím, co to bylo za díl, jak jsme vypluli v tom rybníce, no. Tamhle tím směrem, tam jsou dvě chýše, tři, a za tím rybníkem by měla být, takže teď máme kolik, čtyři, takže pátou, máme čtyři, druhou, třetí, první, kde je čtvrtá? Nevidím čtvrtou. Snad jsem ji tam, pro boha. Živýho. Jedna, dva, tři, čtyři. O, máme všechno. OK, takže další je, ja, tu máš, další je toho rybníka. Vydrž. Pak bych se ještě chtěl taky podívat domů na věž, už jsem ji neviděl, ani nepamatuju, a já jdu automaticky k baráku, ale to není u baráku, to je, kurde, já to tady prostřihnu, tak si odpočiň. Mix brát ještě nebudeme. No jo, už se blížíme tady vpravo. OK, to je ten rybník. A jaký vchod. To je ten rybník. Ten známe všichni. A to, co hledáme, by mělo být nahoře. O, borůvky, já rád. Napapaj. Když tady bude víc, to víš. Bomba. Tak. To bychom si mohli říct, že jsme na jedený, ale bychom si mohli prostě takhle nasosit. Stačí. Pohodička. Tady nahoře něco bude, ale v tuto chvíli nás to nezajímá, takže to musíme jako obejít rafinovaně. Rafinovaně to obejdem. O, to jsou dary. Jsem docela předspanej teda, no ale. Tak. Tohle všechno vemem. To nechcem. Tak, takže takhle na ten špic. A cca tady někde už to vidím možná odsaď. Yes. To by měla být další část. Jak to tam dám? Takhle? Ohohoho. Pěkně. Nic stavět nebudu, ale nastavení je to dobrý. Tak, to je pátá, takže ještě tři. A ty vím přesně, kde jsou. To už musíme na druhou stranu ostrova. Já teď teda vyběhnu aspoň ukázat i tu vesnici, kolem který jsem myslel, kolem tý stejně musíme jít. Já počítám, že tady stejně každou chvíli bude nějaký překvápko. Zatím je to pohoda. Tak, vůbec nevím, jestli jdu dobře, jakože určitě nejdu. Zase zamotal. Přece nemusí být ten rybník. Kurva. Orientační smysl na hovno úplně. Dobrý, jo. Takže byl ten rybník. A tady je, vyhodím.
Jsem zase na druhé straně, pěkně. Tak, takže vám ukážu tu vesnici, kterou jsem měl na mysli. A jak se osmělím trošku. Tak, tamhle už vyčuhujou první. Odpočiň. Tak, to je z téhle půlky všechno, teď musíme k té sněžné hoře. Či, co to je. A tam najdeme zbytek. Tam jsou ty poslední tři. Teď teda nevím přesně, jestli... Jo, to je k té hoře, takže začneme. Bo já to střihnu. Já to přeplavu, já pojedu takhle rovně. Udělám takovým malinkým teleportačním kouzlem takový menší střih. Tak, jsem zde. Celkem to šlo. Vidíte ta vesnice? Jo. Hele. Hele, ho kluka ušatýho. Běžně na druhou stranu. Tak, a další jsou. U té jeskyně, jak jsme byli pro sekiru. To je takový klíčový výtko, tam jsou ty aligátoři a tamhle jsou ty vesnice, takový ty zvláštní. Tak, my potřebujeme najít tu jeskyni. Respektive ani nepotřebujeme ji najít, ale je to tím směrem. Vůbec nejnesem. Ten vodopád, no jasný. Tady by měla být jedna u toho vodopádu. Ty brodici úplně nejsem jistý. Ty tři jsou tady, to vím, ale teď kde, v jakém pořadí? Fuj. A jsme ještě asi ani nikdy nebyli. Jo, tady je jedno. Jasný. OK. Tak, to máme další čas. To je teda tady, těch. Co je tohle flare? O, výborně, těch není nikdy dost. Tam nic není, nebo nemělo by být, pokud tam něco nepřidali. Tady bylo taky hezky, udělat si počáteční bunker. Tak, ale nám zbývají ještě dvě části k té úžasné věci. Takže další bych to vzal takhle podél něco nejblíž na tu zeď. Skálu teda respektive. Takže se pojďme podívat úplně až dozadu. Jaký průzkumný díl tady to, no. Nic. Nic jako... Pokud nás teda nezačnou obtěžovat debilové, ale to by snad nemělo. Tady jich je, tady jsem snad, já byl snad taky jednou v životě. Ono by možná nebylo od věci zkusit taky prohledat, ve všech jsem taky nebyl určitě, ale tady třeba mám lano. Ne, že bych ho potřeboval teda, ale... Dobrý. OK, my potřebujeme se dostat na tu skálu. Šlo by to cepínem? Tak, co já tady řeším. Nice. Takže jsme na té skále. A potřebujeme další. A další jsou mezi tady, ten je asi nejtě... O, to rád vidím. Mňam. A ty jsou nejtěžší, protože ten je mezi těma dvouma rybníčkama. Respektive nevidím ani jeden. Tady. Nic. A je jakoby na pomezí toho sněhu a tý, no, a nesněhu. A je důležitý najít rybníčky.
Rybníčky, rybníčky. Ale tady bude první. Nice. A teď kde je druhý? Druhý bude tamhle. Směrem jako k pláži. Tutáč. Jestli si to dobře pamatuju. Už to vidím odsaď. No jasně. OK. Tam nahoře bude rybníček. Je to mezi prostě těma úplně na kraji mapy v podstatě. U těch posledních chýší. Tady by měl být teda fakt rybníček, no jasný. A tamhle byl ten druhý, takže to pod tím rybníčkem, to je předposlední. A ta poslední je na sněhu. Tak, takže to si dáme semhle, takže teď už budeme muset použít asi dynamit, evidentně. A nemusíme. Výborně. Tak, takže použijeme, na poslední použijeme dynamit. A budeme mít to, co jsme chtěli, jo? Je to, to jsou ty poslední chýše, u posledních chýší nahoru. Tak, máme předposlední věc. Teď potřebujeme nahoru na sníh se dostat. A tam u dalšího rybníka bude poslední věc, která nás zajímá. Alespoň v tomto díle. Tady je teda hrozná zima, ono to asi začne působit. Já jsem stuhlej modrý, jak jsem sem teprve vyšel. Tak, tady musíme najít ten rybník další, což ten je velký, ten najdeme. A tam je to pak jakoby směrem... Ne, to je ten rybník, potřebujeme ten na sněhu. Totiž z téhle strany taky úplně přesně nevím, kde se nacházím, ale myslím, že ho vidím. Ne, jsem blbej. Čau. Nic. Perči, kde je ten rybník úplně praštěný. No ten u toho vodopádu, no podél vodopádu nahoru, ale... OK, asi budeme hledat vodopád. Hele, sněžný králíku, kde jsi se tady vzal? A on už se začíná smívat, omg. No tak postavíme shelter. Jednu noc tu přespíme. S tím nemám problém. Hele, vem si mix. Kde to je? Chci ten obič. OK. Já se jdu podívat na pláž, kde je ten vodopád, protože podél toho vodopádu nahoru je rybníček. To. Nehledě na to, že na té pláži možná přespíme, já jsem furt ještě totiž, no to je furt blízko. To je furt blízko, to jsme u těch chalup ještě. Potřebujeme dál. Ten vodopád je až daleko. Vám, že nás nenapadnou. Lůzři. A je. Zatím je klid. Otázka je dlouho. Kde je ten zasraný vodopád? Co to do prdele tady je? U toho vodopádu je chata? Teda chata. Jak se to jmenuje? O, tady jsou kufry, tam bych něco mohl najít. Tam je magor. Tady je rostlina. Tak vodopád jsme našli. Byť je tma jak... Postavíme někde shelter, já doufám, že mám klacky, kameny, všechno, že máme. Hele, sušenka. OK. U kanibalské vesnice nedá se svítit, nemám klacky. Hrozně roztomilá záležitost. To vidím. Tak, a teď už nikdy nenajdu.
Oh, to byla zásadní chyba. Tři fole. Tak já si posvítím teda, no. Taky dobrý nápad, ale. Ty, ale kolik jich můžu tam potřebovat, já jsem se nepodíval. Ha. To musí stačit bezpodmínečně. Vlastně ten oheň nejsi vidět. Já ještě nemůžu spát? OK, tak co budeme dělat? Přikrčit? No já bych, no vodopád jsme, takže musíme zítra nahoru, tak počkáme, až nás to tady pustí a bude. Tak, malinkým kouzlem jsem to posunul. Moc ne. Tak, jdeme na to. OK, tady to byla určitě bezpečná noc, jako je nos. Nos taky, ale noc hlavně. Věřím, že by tady fakt přežil pod tou vesnicí. Nicméně nevadí, najíme se, kolik máme borůvek, 19, 17, dáme sušu. A píš se a jedem. Tak, takže nahoru po vodopádu. Aby jsme se tady možná mohli. OK. OK. Tak, nahoru po vodopádu a tam je poslední věc, už jo, to jsem fakt zvědavej, na bouchačku. Nahoru, nahoru po vodopádu, furt nahoru. Já bych si měl taky pozbírat nějaký dokadě vidět zase, aby pak mě nezastihla někde noc. Známe to, tam budu bloudit se zapalovačem jak světluška. Tak, tady. Je rybník, nebo jezírko, nebo jak tomu budeme říkat, nevím, tak. A to, co hledáme, by mělo být, jasně, tady je vodopád, je to vůbec vodopád? No, takový, dejme tomu, a to by mělo být teda u této strany. Klacek beru směrem takhle, někam, takhle. Ten taky asi tady budu chvilku hledat. Maximálně takhle. Oh yeah. Bude trošku problém, ale nemělo by to být tak hrozný. To už je moc nízko, to je moc nízko. Výše. Zde třeba, on tam byl i křížek, myslím, bylo tam toho víc trochu. Tady. Tamhle, ne. Trošku vej, zase k tomu rybníčku, ale je to víceméně u toho rybníka zase, o plus minus. A tady to bych řekl, že jsem fakt moc... Primoc. Aha, tě to tady. Hned u něj. Jasný. OK, tak jo, jdem na to. Tak jo, tak jdeme to složit slavnostně. To znamená 1, 2, 3, 4, 5. Tak to je docela satěrné. Počkej, počkej, tady ještě něco chybí, kde je, takže to je jeden. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Šest. Sedm. Ej. Tady něco nesedí.
ještě když jsme sem šli, tak jsme je měli všechny. Hele, huba. Malá. Vysohlávka. Haha. Budu mít haly. Tak, no ale počkej, co to je tohle? Takže by to bylo někde jinde? No to ne, to mi nedělejte tohle. To mi nedělejte. Ty vole, co tam může chybět? 35 nábojů a já... O, co to je? No co by tam... Tady už nic není. Nebo jsem tak blbej. Oh yeah. Teď to mě poser. Tak co mi tam chybí jako? To jsem blázen. Tak já čekal, že budeme mít pistoli a máme prd. Škoda, no. No, tak kde je ta poslední část, teda to mi řekněte, kdybychom ji nechali, no, protože když jsme se sem šli, tak jich bylo 5. A je to třeba skutečně on, není to nějaká mystifikace, není to fakt ještě někde jiný. Ty vole, to mě teda teď naštvali, ale... Pozbírej klacíky. Já myslím, že tam byl ještě u toho křížek někde, ne, tady. Asi, aho. Asi ne. Asi to bylo ono. No ale kde máme teda najít 8? Kdy těch děr bylo 8? No tak jako to, že bych ji nikde nevzal? To by se mohlo stát maximálně dole, ale to je blbost, úplná kravina. Já mám tu ten křížek, fakt je. No, toto víme. Já bych si potřeboval tady tu municu. Ježiš, proč si bereš tohle? No nic, můžu jít kouknout ještě, jsem to fakt nenechal v tam těch spodních, ale našel jsem, myslím, 8 těch, tak to je docela stěrka pro mě, no. Tak to se 20. jubilejní díl teda moc jako nevyved. To jsem to měl v plánu trošku jinak. Ale i to se prostě stane. 7 dílů máme, no říkám, kouknu tam ještě tady na ty 2. Protože vím, že když jsme přeplávali ostrov, tak jsme měli 5 dílů prostě. Takže 6, 7, 8 a tady 3 jámy. Takže to jsem sám zvědavý. To bychom museli fakt nechat jedině tady, dole. Jdu to zkontrolovat. A slyším debily. Co jako? Sorry jako. Sorry, jako. Já nevím, mám na tebe náladu a čas tě rozřezat? Asi jo, když už jsem nasraný, že jsem nenašel ty zbraně. Tak pojď, když mi jde. Staneš, co zasloužíš. No, s tou zbraní teda. To teda jako... To je docela blbý. Zvláštní, to je zajímavý, no musím poslední ty dvě díry, no jinak pak kouknu potom,
Kdybych je ještě mohl najít, teda poslední díl zbraně, ale to mě docela teď zaskočilo, já čekal, že už to budeme mít, sakra. Jedna, já nemám osmou, prostě osmou, no. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm. To je prostě sedm. Tak co? Ráčíš dohořet? Asi ne. Tak jo, tak tímhle tempem se nedostaneme ani ani domů. Tak, kosti máme. Tak, rychle se vrátíme, aha, tudy ne. Rychle se vrátíme k tomu vodopádu a k těm stanům. Tohle teda, to mě nasralo teď. Kurde. No nic, je to hra. K tomu patří, já myslím, že to v těch 8 dobrách fakt bude, ale je to divný, ty brďo. Může bych byl slepý, já měl to v tom inventáři, taky jsem tam z začátku v prvních dílech hledal baterky a měl jsem je tam celou dobu. No. OK, jako. Sorry, jako. Tak jo, tak ještě tu poslední. Čikory tu dost, nebo jak se jmenuje tahle ta rostlinka. Tak, ta poslední je tamhle. U tamhle těch baráků. No a pak vracečka domů, filtr. Kolik mám placků? 12. MC Mix. Tak, střihni to nějak. Jsem přesně nechtěl, ale... No, to jsme to teda nedovysleli. Tak, potřebujeme se dostat domů. Načerpat síly a uvidíme, co s tím dál, no. Tak, tady je ta poslední joura. A dnešní díl byl takový romantický, vyhlídkový. O, něco jsem našel. Ale to není, to jsou ty náboje, no. To ne, no, náboje tam jsou proplatný. Co bych tam mohl? Baterky. Baterky asi ne, no, ale... To je fakt divný. No nic, no dobrý, takže to jo, takže to bude chyba na mý straně. To znamená, já budu muset projít možná i ty... O, tak si ještě dáme fight závěrečný. Yes. Za všechny ty na... Co děláš? To on je tu kopička. Go!
je to neskutečný. Pěkně, první. Vstáváme dál. Zmrdí zasraný. Tak, OK. Tak jo, takže já se vrátím domů, já to tady uložím, tak jo, tak jsem rád, že jste se zase dívali, jsem rád, že jsem zase mohl vydat další díl. Doufám, že se vám líbil zase, pokud jo, dejte like, dejte koment, pokud víte, co ta zbraň, nebo kde jsme udělali chybu, napište do komentů, budu rád, protože já fakt teď nevím, jako teda, kde jsme udělali chybu. No a zkusím, ale tamhle je další kokot. No a příště to zkusíme nějak napravit, takže jo, takže do té doby se mějte hezky, díky moc a čau.